Jak moc důležití jsou v dnešním fotbale krajní obránci, v dnešním videu si ukážeme jejich vliv na moderní fotbal, konkrétně se podíváme na krajní beky Liverpoolu, které si rozebereme a ukážeme si také chování středních záložníků Liverpoolu, kteří jsou pro krajní beky velice důležití. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na fotbalné TV. Mimochodem na svém osobním účtu jsem vydával video, ve kterém jsem 24 hodin dělal sluhu Albertovi Spims, to znamená cokoliv řekl, jsem musel splnit a a na tohle video se samozřejmě můžete podívat, odkaz máte v popisku, je to docela fany, tak na to mrkněte. A zároveň pro lidi z uzavřené skupiny včera, respektive v pondělí, vyšlo video o Kantem, respektive o tom, jestli by ho Chelsea měla prodat. Takže první taktický rozbor pouze pro uzavřenou skupinu, do které se také můžete připojit a podpořit tím naší práci. Odkaz na připojení do skupiny máte také v popisku videa, stejně jako náš fotbalový merch. Teď už ale pojďme na dnešní video a další taktický rozbor. Krajní obránci Liverpoolu Trent Alexander-Arnold a Andrew Robertson jsou v současné chvíli dva nejlepší a nejhodnotnější krajní obránci fotbalového světa. Oba jsou moderní typy krajních obránců, kteří nemají jen defenzivní úkoly, ale také mají spoustu úkolů směrem do útočné fáze. Za poslední roky se příspěvech krajních obránců do ofenzivní části hry zvýšil a už nemají pouze úkoly bránit a posílat míče na kreativnější spoluhráče. Jejich kvalitu ukazují i sumy z Transfer Marketu, kdy jsou hodnoceni jako dva nejdražší krajní obránci na světě v dnešním fotbalovém světě za hráče utrácí až nesmyslné částky. A to včetně krajních obránců, například Manchester City pod Guardiolou pořídil Mendyho, Zinčenka, Angelina, Volkra, Kancela a Danila za celkovou sumu 220 milionů euro. V porovnání s touhle sumou je způsob, jakým Liverpool získal dva nejlepší krajní obránce současnosti, tedy Arnolda s Robertsnem, poměrně úsměvný. Arnold je odchvancem Liverpoolu, tudíž Klopa vůbec nic nestál. V prvním týmu Liverpoolu se začal ukazovat v sezóně 2016-17, kterou ale převážně strávil na lavičce náhradníků. Svůj první start v základní sestavě si odbyl 25. října 2016 v zápase ligového poháru proti Tottenhamu. V sezóně 2017-18 si vydobil své místo na pravém kraji obrany a od té doby má téměř neotřesitelnou pozici. Andrew Robertson do Liverpoolu přišel z Halu v letě 2017 za částku 9 milionů euro. Ze začátku své první sezóny od Kopa moc příležitostí nedostával, ale sezónu ukončil jako regulérní člen základní sestavy. Dnes už v Liverpoolu o jiné alternativě na pozici levého beka mluvit ani nemůžou. Podíváme se trochu na jejich úkoly v herním systému Liverpoolu a představíme si i konkrétní schopnosti, respektive přednosti každého z nich. Nejdříve se podíváme na rozehrávku a roli krajních obránců v ní. Liverpool své akce rozehrává, tak jak vyznávají moderní trendy fotbalu od obrany s krátkými přehrávkami. Do rozehrávky se často zapojuje i brankář Alison. Jeho zapojením do rozehrávky získávají svěřenci Jirgena Klopa větší počet hráčů, což pro soupeře znamená, že jejich rozehrávka je obtížněji napadatelná. Pojďme se podívat na základní struktury rozehrávky Liverpoolu a jaké úkoly a pozice v nich zabírají Arnold s Robertsonem. Struktura rozehrávky Liverpoolu závisí především na pohybu střední záložníků. V trojčlenné záložní řadě Liverpoolu se dají jejich role rozdělit na jednu šestku a dvě osmičky. Pozici 6 za normálních okolností obsazuje Fabinho, ovšem po dobu jeho zranění na tomhle postupu nastupoval buď Henderson, anebo Vinaldum. Fabinho se už ovšem vrací po zranění, takže nebude potřeba nějakým způsobem tam zatahovat někoho jiného a jeho pozice je prakticky jistá. Pozici osmičky obsazují Vinaldum, Chamberlain, Keita, Milner a nebo výše zmíněný Henderson. V rozehrávce jsou dvě možnosti. Buď to se střední záložník zasune na post krajního obránce a ten díky tomu zabere vyšší pozici na hřišti, nebo se střední záložník nezasune. Častěji je vidět varianta se zasunutým středním záložníkem, ovšem jsou k vidění i k situace, kdy jsou krajní obránci při rozehrávce poměrně hluboko. Na obrázku níže můžeme vidět, že šestka se nechází na pozici pivota a osmičky zabírají mezi prostory, to znamená prostor mezi zálohou a útokem. Pozice záložníků nedovoluje Arnoldovi s Robertsnem zaujmout vyšší pozice z důvodu špatného krytí při případném protiútoku soupeře a proto zde zabírají hlubší pozice. Ve zkratce mohli by se vysunout výš, ale v momentě, kdyby Liverpool ztratil míč, tak by byl problém, protože by neměli dostatečně krytý krajní prostory. To znamená, že týmy, nebo respektive soupeř, by mohl zničit jejich. Rozehrávku tím, že by přímým protiútokem využil tohle volného prostoru. To ale není problém především pro Arnolda, který dokáže přesnou přihrávkou z větší hloubky najít například firmína, který si zběhne mezi linie, jako můžeme vidět na obrázku níže. Vím, vypadá to šíleně, ale Arnold opravdu nahrávkou z téhle pozice našel mezi liniemi zbíhajícího firmína. Poté je zde druhá a častější varianta se zasunutějším středním záležníkem. Je potřeba si uvědomit, že zatažení středního záležníka na post krajního obránce spouští řetězec reakcí. Těmi reakcemi jsou přesuny určitých hráčů do jiných pozic. Na obrázku můžeme vidět tenhle řetězec. Henderson se z pozice 6 stáhl na trendovou pozici, díky tomu se Arnold může posunout do vyšší pozice. Svým pohybem z křídla vytlačil Salha, který se dostává do mezi prostoru a blíže firmínovi, který se tak může posunout zase do prostoru mezi obranu a záložní linii soupeře. To znamená, může se stáhnout hlouběji do středu pole a pomoct s rozehrávkou. Henderson svým pohybem vytvořil zadní trojci a prostor pivota za něho bere na starosti Vinaldum. Vidíme, že Robertson se na druhé straně mohl vytáhnout pouze mírně a ne do takové výše jako je trend, protože nebyl žádným způsobem jištěný. Zadní trojce a pivot tedy nebyly dostatečnou ochranu k tomu, aby se Robertson mohl vysunout výše. A Liverpool to má vždycky situovaný tak, že útočí jenom po jedné straně. Samozřejmě i druhý ofenzivní obránce se vysouvá dopředu, ale vždycky vidíte, že jeden z krajních beků je výše, nebo minimálně v drtivý větš většině případů a na druhé straně se možná může vytahovat výš druhý obránce, ale ne zas tak vysoko jako dejme tomu v tomhle případě Arnold. Robertson zkrátka musí zůstat trochu níže kvůli tomu, aby byl ready na případný protiútok a Liverpool nepropadával defenzivně. A to je mimochodem jeden z důvodů, proč má Liverpool tak dobrou defenzivu nebo tak dobrou obranu, ale to z prakticky nedostává goly, protože sice útočí, ale pořád myslí na zadní vrátka a role krajních obránců lomeno středních záložníků je v tomhle velice klíčová. Zasunutí záložníka se ovšem odehrává asymetricky, tedy pouze na jedné straně. Hráči Liverpoolu se při rozehrávce snaží tvořit již zmíněnou zadní trojici. Její sformování napomáhá k narušování vertikální kompaktnosti soupeře, protože tak dokáží svými přihrávkami lépe roztahovat soupeřovu formaci a vzniká tak prostor pro přihrávky k záložníkům či firmínovi. K stoperům zapadá buď česka, nebo jedna osmička, častěji se nám ovšem stahuje nějaká z osmiček, protože defenzivní záložník je většinou před stoperama a osmičky můžou jít, nebo jsou blíže ke krajním bekům a spíše se tam dokážou stáhnout. Každopádně může se stáhnout i šestka, není to takový problém. Na obrázku níže můžeme vidět, že zadní trojici tvoří Vinaldum a díky jeho pohybu se trend vysunul výše a Henderson se nachází na pozici pivota. To znamená, že Vinaldum se z pozici osmičky stáhl na pozici, dejme tomu, falešního pravýho beka. Při rozehrávce Liverpool dochází i k situacím, kdy si krajní obránci mohou zabíhat až za obranu soupeře díky kvalitním dlouhým míčům Van Dijka, který v dlouhých přehrávkách vyniká a podle mě je asi druhý nejlepší v lize, jediný, kdo je má lepší, tak je Toby. Takovou situaci můžeme vidět na obrázku níže. Stojí za připomenutí, že příležitost tohle náběhu Robert novy poskytl Mané, který svým pohybem navázal Tangangu a stáhl ho, nebo respektive vytáhl ho výše, Což můžeme vidět, krásný pohyb. Mané jde směrem k brance, nebo respektive k vlastní brance, a Robertson utíká za něj. To znamená, mané vytáhli jednoho obránce a tenhle prostor se snaží svým náběhem využít Robertson. Je to jednoduchý mechanismus, ale velice účinný. Co se týče útočné fáze, tak jak Robertson, tak Arnold se do útočné fáze Liverpoolu zasahují velmi výrazným způsobem. To je vidět hned při prvním pohledu na statistiku, co se týče počtu asistencí. V minulé sezóně Premier League si Robertson připsal 11 asistencí a Arnold 12. V probíhající sezóně Premier League má Robertson 6 asistencí a Arnold už dokonce 10. To je na krajní obránce neuvěřitelný čísla, nebo respektive oba dva mají šílený čísla, ale to, co letos předvádí Arnold, je absolutní brutalita. A my se teďka podíváme na to, jakým způsobem přispívají do útočné fáze a jak se dostávají do pozic pro své asistence. Jak Robertson, tak Arnold jsou typy moderních krajních beků, kteří velmi aktivně podporují útok a hrají v něm velkou roli. Jejich hlavní přednosti, které jim dopomáhají k jejich počtu asistencí jsou rychlost, kvalita centru a především výběr místa pro náběh. Žití jsou při jejich útočných aktivitách střední záležníci, kteří při útočení zajišťují jejich pozice, aby mohli po případné ztrátě míče zamizit proti útoku soupeřec, o čem už jsem mluvil výše a je to jeden z důvodů, proč Liverpool tolik gólů nedostává. Vysoké pozice, které Trent s Robertsnem zaujímají v útočné třetině, navazují na jejich postavení pře rozehrávce, kde už, jak už jsem zmínil výše, zabírají místa reálně, nebo dal by se říct hodně vysoko, minimálně v porovnání s ostatními beky, co se týče jiných týmů v Premier League. Oba dva mají skvělou schopnost odhadnout, do kterého prostoru je výhodné naběhnout a do kterého ne, respektive v jaký čas ano a v jaký čas ne. Na obrázku můžeme vidět situaci, kdy Robertson správně odhaduje konkrétní model a nabíhá si do volného prostoru za Traorého. Je to sice poměrně jednoduchá situace ve velké hloubce, ale hráčovou schopnost oskenovat prostor a poté si do ní naběhnout můžeme ukázat i na tomhle jednoduchým příkladu. Arnold a Robertson se velice často stahují do pozic, odkud mohou odcentrovat, dostávají si pohybem do pozic křídelního hráče, který potom může jít do středu hřiště, čím se otevře prostor na kraji hřiště, do kterého právě oni můžou naběhnout. Jsou k vidění i situace, kdy křídelník spíše drží kraj hřiště a svým pohybem dostane krajního bránce více do středu pole odkud mohou podniknout pouze vnitřní náběh. To ovšem není tak častým jevem. Zároveň pokud je možnost, snaží se krajní obránce a křídelník Liverpoolu přečíslit a zároveň izolovat krajního obránce soupeře od svých spoluhráčů. Na obrázku níže můžeme vidět příklad takovéhle situace, kdy vidíme Robertsna ve vnitřním náběhu, tudíž výchozí situace není ideální. Ale to nic nemění na pointě liverpoolských hráčů. Je zde zajímavý prvek, který používají hráči z červené části Liverpoolu při autových hazováních. Auty samozřejmě hází Arnold s Robertsonem, jenom závisí, kdo na jaký straně, zprava Arnold, zleva Robertson. Každopádně podstatný je, Jakým stylem se chovají ostatní hráči při vhazování? Hráči Red se naschromáží na jedné straně, kde se zahrává autové vhazování. Tím na sebe logicky natáhnou hráče soupeře a vzniká tím obrovský prostor na druhé straně, do kterého v téhle konkrétní situaci si nabíhá Arnold, respektive ho využívá a může mířit směrem do otevřeného prostoru, protože pravá strana je v tenhle moment úplně volná. V momentě, kdy zkrátka všichni se naschromáží na levé straně, a to ještě na obrázku nevidíme házejícího Robertsna a Fandajka, kteří nejsou na screenu, ale můžeme je tam vidět očíslovanou čistící 6 a 7. Takže zkrátka všichni na jedné straně otevřou tím prostor na druhé straně hřiště a to se bavíme o defenzivních hazováních, to znamená na vlastní polovině, kdy zkrátka otevřou totálně druhou polovinu hřiště, odkud potom může druhý back zautočit. Liverpool obecně zahrává autová vhazování skvěle. Nedávno po autovém vhazování střelili branky venku a není to žádná náhoda nebo halus. Bylo věc, že jsou to akce, které museli na tréninkovém hřišti trénovat a pokud se bavíme například o gólu proti Tottenhamu, tak tam už jsem to rozebíral, že jo? Rozebíral tam, jakým způsobem ho vhodili, proč se to stalo a tak dále. Byl tam zkrátka více věcí, které jsem tam zmínil. A kdo chcete, podívejte se na rozebránu, kde jsem rozebíral zápas Liverpool s Tottenhamem a budete mít tam konkrétní rozbor celého gólu po autovém hazování. Co se týče jejich schopností, tak již dříve jsem zmiňoval schopnost obou hráčů oskenovat prostor a následně do ní naběhnout. To je určitě důležitá schopnost, která pomáhá dostat se co nejdříve do nejlepší pozice pro centr či do dalšího postupu s míčem. Zde se pokusí vypíchnout jejich další silné stránky a Arnolda s Robertsnem porovnat. Všechny statistiky, které tady budu uvádět, jsou pouze z letošní sezóny a pouze z Premier League. Základní a největší rozdíl mezi Arnoldem je jasný. Zatímco Arnold je spíše playmaker a více si dokáže porozumět s míčem na noze, tak Roberts je přímo a hráč zkrátka je to více klasický krajní back, který si vybírá nejkratší cestu k přihrávce či zakončení. Arnold má skvělou schopnost přihrávky na všechny vzdálenosti. V téhle služce vyniká a úplně v pohodě si ho dovedu představit uprostřed hřiště. On prakticky přebírá za záložníky tvoření hry a kreativní myšlení. Záložníci Liverpoolu jsou spíše hráči, kteří toho hodně odběhají, vyhrají spoustu soubojů ale nemají tak kreativní pozici, jakou to máme třeba v jiných týmech a to lze podpořit i čísly. Arnold disponuje 2,7 klíčovými přihrávkami v průměru na otkání. V téhle statistice je třetí nejlepší v Premier League, to znamená má lepší, jediný dva hráči, kteří mají lepší čísla, tak jsou Kevin De Bruyne a Emiliano Buendia z Norviče. to znamená, že je lepší než Madison, než Mane, Salah, zkrátka úplně všichni, kromě dvou výše zmíněných Buendy a Kevina De Bruyneho. To je šílená statistika na to, že to krajní obránce je to absolutně neuvěřitelný. Ale jak jsem říkal, ono nejde jenom o to, že je to krajní obránce. V Liverpoolu se to trochu mění. Není to klasický střední obránce. Proto já věřím, že v systému Guardioli by hrál Arnold 100% středního záležníka na 100%, ale v systému Klopa je to trochu jiný, vymyslel, dalo by se říct, svůj systém, ve kterém jsou kraje hřiště mnohem důležitější než střed hřiště. A je to zajímavý, já jsem to ještě možná u nikoho neviděl, nebo minimálně ne v takovémhle velkém měřítku. A jsem sám zvědavý, jak tohle může do budoucna postupovat? Protože pokud budou chtít někoho kreativního do středu hřiště, budou muset trochu pozměnit systém. Takže bude to pro Liverpool Složitý sehnat někoho do středu hřiště, protože potřebujete, potřebujete tam konkrétní typy hráčů, kteří tam dokonale vyhovují a pomůžou více vyniknout krajním obráncům. Já a pokud chcete nějaký konkrétní případ, můžete se podívat na tady Trentův centr, ve kterém vlastně dával míč do volného prostoru mezi stopery a branku soupeře, našel firmína, ten dával gol a ukazuje to asi ideální situaci, nebo je to ten konkrétní příklad dokonalý kopací techniky Arnolda. Jo, ale zároveň co se týče Arnolda, tak další věc, co se, o který se můžeme bavit, tak jsou standardní situace. On na rozdíl od Robertsna, nebo takhle, Robertson taky občas zahrává standardky, ale určitě ne tolik. Protože Arnold sice dal 10 asistencí, ale 6 z nich přišlo ze standardní situace a pět z nich roho, z rohového kopu. To znamená polovinu asistencí, který má Arnold, tak bylo z rohového kopu, což není vůbec špatný, ale je to jeden z faktorů, který je potřeba do toho brát do úvahy. A já jsem asi nikdy neviděl, že by krajní back kopal rohový kopy. OK, v kopal Jones, ale to nikdo nechápe proč. Ale co se týče Arnolda, dává to smysl. On má nejlepší kopací techniku z Liverpoolu a zkrátka kope rohy. Kope je skvěle a díky tomu Liverpool i dává góly z rohu. Respektive tady můžeme vidět, jakým způsobem pracují ostatní hráči Liverpool. Není to jenom o kopací technice, je to i o tom o blokaci hráčů a tak dále. Můžeme tady vidět, kde Matip na prvním screenu blokuje Freda, čímž vlastně pomáhá tomu, aby Van Dijk si mohl naběhnout, toho se snaží blokovat Williams a potom je tam dosoubuje Lindelof s Maguirem, ale zase do McWirea šel dosoubuje sou... no, do s Maguirem šel tuším je to Gomez, mám takový pocit. A je to o tom, jakým způsobem blokujou, nebo respektive pomáhají i ostatní spoluhráči. Fandajk potom prakticky sám mohl hlavičkovat, protože Lindelov pořád nevyskočil nebo respektive do toho souboje ani nešel. Takže není to jenom o skvělý kopací technice Arnolda, je to i o tom, jakým způsobem ostatní hráči pracují při rohových kopech, ale musíte to mít vždycky dobře kopnutý a to Arnold splňuje dokonale. Co se týče gólu, tak ani jeden z nich moc gólu nedává, ale pod to ani není jejich úkol. Reálně není, nikdo po nich nechce, aby dával nějak extra gólu. Arnold jich teda dává víc, nebo respektive průměrně vystřelí na branku každý zápas jednou, zatímco Robertson vystřelí na branku průměrně každý druhý zápas. Zároveň je to ovlivněný i standardníma situacemi, protože Arnold kope i přímáky, ale to není to, co po nich chce já si myslím, že jsem to tady do detailu dost jako vysvětlil, co po nich chce a jednou z podstatných věcí je potřeba se pobavit i o tom, co je pro klopa nejdůležitější. A hodně podstatný je, že oba jsou hodně rychlostní, rychlostní typy hráčů, což je pro Klopa absolutně, absolutně klíčový. Já například tady se můžeme podívat na zápas z Wolves, ve kterém Robertson ztratil míč, Wolves jde do protiútoku. Ale podívejte se, jakým sprintem ho dokáže Robertson doběhnout a obětavým skluzem zahrává míč do zámezí, čímž celou situaci zachránil. A tady narážím, narážím na to, že oba jsou útočně ladění, ale pořád jsou to obránci, kteří mají i obrané úkoly. Jo, jsou sice útočně ladění, ale mají i obrané úkoly. A co se týče bránění, tak Robertson je okus zodpovědnější a jistější při soubojích. Vyhrává 51% soubojů, zatímco Arnold jenom 43%. A například takový fan Bisaka vyhrává 61% svých osobních soubojů, ale na rozdíl od Liverpoolského dua je jeho přínos do ofenzivní složky hry Dalo by se říct úplně minimální a v porovnání s Robertsem a Arnoldem absolutně neporovnatelný. Takže Van Bissake je jednosměrný obránce. Je vynikající dozadu, ale má problémy směrem dopředu. Jo. A dobře, je v té jedné situaci lepší než obránce Liverpoolu, co se týče bránění, ale zase do útoku nepřinese prakticky vůbec nic. A myslím si, že tohle je ideální způsob, nebo způsob, jakým funguje obecně Liverpool, je naprosto ideální. A nesmíme zapomínat, že Arnoldovi je teprve 21, takže pořád má to hodně před sebou. A uvidíme, co všechno, nebo jak moc se dokáže zlepšit, protože, jak jsem říkal, má to hodně před sebou. Vy mi dejte vidět, co říkáte na dnešní video, zároveň jak byste celou situaci vyřešili vy, jestli se vám líbí pozice, jakým, jakým stylem hraje momentální Liverpool a jak moc využívá krajní beky, nebo byste dali více vlivů do středních záložníků, to znamená, dali tam někoho kreativnějšího. Dejte mi video do komentářů, můžete se tam vyjádřit. Zároveň, jestli se tak jestli se vám líbilo podobný taktický video, jestli byste chtěli více taktických videí. Zítra se můžete těšit na video o, nebudu říkat o kom, ale je to druhé firmíno. Je to druhé firmíno, takže pokud byste chtěli se podívat na další taktický video, tak zítra budu vydávat ovoz. A zároveň, jak už jsem zmiňoval, včera vyšlo video do uzavření skupiny o Kantem, to znamená Golo Kante, rozbíral se, nami, jestli by ho měla prodat, jak by teoreticky mohli hrát bez něj, a je to taky taktický video, takže budu určitě rád, když se na to podíváte. Samozřejmě vy, co jste v uzavření skupině, vy, co tam nejste, tak budu rád, když nás podpoříte. Zároveň videa v uzavření skupině jsou úplně bez reklam, to neoznamená, že tam nemáte vůbec žádný reklamy. A odkaz na to máte v popisku, budu rád, když se tam podíváte. Zároveň, jak už jsem říkal na začátku, vydával jsem video na osobní účet, kde jsem dělal slovo Albertovi a samozřejmě máte v popisku i odkaz na náš fotbalový merch, kterým nás taky můžete podpořit a zároveň mít něco kůl cool na sobě. Pro dnešek je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.